Ahoj, já vás všechny zdravím a vítám u dnešního videa. Dneska to bude jenom úplně mega kraťoučký, rychlý. Chtěla bych vám jenom ukázat ty věci, na které jsem ještě čekala z Shein-u. Já jsem slíbila, že je ukážu. Myslela jsem, že to bude jenom v příběhu nebo v nějakém shorts, ale chtěla bych vám to ukázat maličko detailnějc, proto ještě natáčím tohle video. Za mnou chrápe Kristýnka, moc se omlouvám, ale nemám kdy jindy vám to natočit. A teď spinka, tak mám na to čas a chviličku, takže vám to teď ukážu. Jako první jsem ještě čekala na tyhle zásobníčky. Podle mě jsou strašně šikovní, protože já jsem teda osobně vůbec nečekala, že budou takhle velký. Já jsem čekala maximálně velikost, jako je třeba, k čemu bych to tak přirovnala, třeba obal na čočky, dejme tomu. Já teda čočky osobně nenosím, ale pár barevných jsem doma měla a byly ty obaly rozhodně menší na ty čočky, takže tak nějak jsem to čekala a takovýhle veliký to je. Ten prostor vevnitř je fakt taky veliký a mám z toho radost, protože jeden ten kontejner, jedno tohle to vyšlo na nějakých 18 korun možná a jsou tam teda po každý dvě ty mističky a já mám v plánu do toho si míchat třeba různý báze a do toho nějaký plíšky nebo třpitky a takové věci. A právě, že je super, že je to neprůhledný a můžu to v tom uchovávat. Takže z tohohle mám obří radost. Ale co jsem vám hlavně chtěla ukázat, tak je štětec. Protože já jsem si objednávala štětec detailní na původně na bázi. Šestým štětcem prostě budu rozpracovávat bázi při gel laku, při modelaci bází. Hrozně mě překvapilo, že to přišlo v tomhletom tubusu, dejme tomu, v čem chodí normálně i štětce třeba od nás e-shopu. To mě mile překvapilo, protože ten štětec stál 55 korun, jo, 55. Má takovýhle krásný design, je to takový něco jakoby mramorovanýho, bych řekla. Má víčko. Štětec za 55 korun má víčko. A teď se podržte, koukejte, jak je tenoučkej, slaboučkej a je boží. Mě ten telefon hrozně koukám přesvěcuje, hrozně to vypadá, když jsem strašně taková jako tmavá a chlupatá a žlutá, ale mě to hrozně jako zvýrazňuje, ale tak to reálně není, když já si myslím, že tady je to úplně každému jedno, že jsme tady komunita lidí, který tyhle věci vůbec neřešejí, takže takhle vypadá ten štětec a já vám něco ukážu. Hele. Já jsem ho totiž, hned co jsem ho otevřela, tak mi připomněl štětec Master z Nechtománie, který já osobně mám hrozně ráda, strašně ráda ho používám. A je teda delší, má delší ten vlas, řekla bych tak o 2 mm možná, ale jinak je stejný, z čehož mám strašnou radost, protože ten Master je boží a má teda centiákový chlup, takže to znamená, že tenhle má tak 12 mm, bych řekla. Když na to koukám takhle ještě víc jako zblízka, tak možná ani těch 12 nemá, možná třeba nějakých 11, ale spíš bych řekla, že má těch 12. Ale jinak je stejný, ty chlupy jsou stejný, nebo teda z Nechtománie jsou takový možná měkčí trošku, protože jsou asi kvalitnější ty chlupy určitě. Je to trošku jiná textura, trošičku jiný. Ale na to, že tenhle ten štětec stál 55 korun, má takovýhle tenoučký chlupy. Já třeba jsem se vůbec, třeba u štětců z AliExpressu, jsem se vůbec nesetkala s tím, že by byly takhle tenký. Já vždycky jsem si tam objednala nějaký detailery a byly tlustý. Takže z tohohle štětce, proto i to video natáčím, že jsem vám to chtěla ukázat, jak z toho mám radost a porovnat vám to právě, abyste když tak, pokud máte doma i ten Master, tak abyste když tak, kdybyste si ho objednávali právě tenhle ten tenhle detailer, tak abyste věděli to porovnání těch chlupů a tak. A hlavně já nevím, no, mě prostě strašně zarazilo to, jak vypadá kvalitně, jak působí kvalitně. Ještě samozřejmě uvidíme, až ho použiju, jak se mi s ním bude pracovat. Ale protože ty chlupy jsou hodně podobné tomu z Nechtománie, tak se nebojím, že by byl nějak špatný. Ale i kdyby teda nebyl jakoby nic úplně extra, tak na tu bázi mi bude stačit. Ale takhle, když jsem ho viděla, když jsem ho rozbalila, tak teda jsem přesvědčená, že ho na bázi používat nebudu, že se ho spíš nechám na nějaký zdobení, malování nebo tak, protože je fakt jako super. A nebo ho použiju na tu bázi a budu ho používat na bázi a objednám si ještě další, aspoň dva. Takže tak, tolik k dnešnímu kraťoulinkatýmu videu. Tohle jsem vám jenom chtěla ukázat a budu se snažit vám dát odkaz zase do popisku videa. Tak jo, dneska to nebudu díl zdržovat, bylo to jenom takhle kraťoučký, stručný, rychlý, výjimečně na tomhletom kanálu. A mějte se krásně a zase příště u nějakého dalšího videa. Tak ahoj.